Beatles stali se legendou. Je ale možné, že dlouhá léta hráli jen díky podvodu. Zemřel Paul McCartney už v roce 1966 a byl nahrazen dvojníkem. Píše se rok 1966 a Beatles jsou na vrcholu slávy. Jenže přichází tragédie, která může rázem všechno zničit. 9. listopadu dojde při nahrávání ve studiu k hádce. Paul McCartney po ní sedá do auta a odjíždí. Jen o pár minut později ale dojde k nehodě a Paul ve svém autě umírá. Jenže co teď? Nezničí jeho smrt celou kapelu. Manažer Beatles Brian Epstein se rozhodne neriskovat a Paula McCartneyho nahradí dvojníkem. Od listopadu 1966 tak místo Paula vystupuje Billy Sears, který jen krátce předtím vyhrál v soutěži o nejlepšího Paulova dvojníka. Jiné zdroje uvádějí, že dvojníkem se stal William Campbell. Zbylí Beatles ale nedokázali tak úplně držet jazyk za zuby a od konce roku 1966 se tak podle konspiračních teoretiků objevuje v jejich písních i v celých albech řada odkazů Paulovy smrti. Jedním z nich je i legendární fotka na přebalu alba Abbey Road, kde Beatles kráčí přes přechod k nahrávacímu studiu. Paul zde jako jediný nemá sesynchronizovaný krok s ostatními a je boss. Právě to má symbolizovat jeho smrt. Ostatní členové kapely pak prý symbolizují faráře, pohřebního zřízence a hrobníka. Skrytým odkazem na Paulovu smrt je prý i celé album Sgt. Pepper nebo nahrávka hitu Strawberry Fields Forever. V outru téhle skladby totiž má být v levé zvukové stopě slyšet hlas Johna Lennona, který nezřetelně pronáší větu "Pohřbil jsem Paula". Podobný odkaz má obsahovat i skladba Revolution 9 z bílého alba. Stačí si ji jen pustit pospátku. Odkazů na smrt Paula McCartneyho je v díle Beatles podle příznivců téhle konspirační teorie ještě celá hromada. A pokud by vám ani tyhle odkazy nestačily, nabízí se ještě porovnání obličeje Paula McCartneyho před údajnou smrtí a po ní. Je tedy opravdu možné, aby byla tahle teorie pravdivá. Vystupuje desítky let místo Paula McCartneyho jeho dvojník. Pojďme se podívat, kde se vlastně tato teorie vzala. Zvěsti o smrti Paula McCartneyho se postupně objevily celkem dvakrát. Ku podivu ani jednou ne v listopadu 1966. Poprvé to bylo až v lednu 1967, kdy měl Paul se svým vozem značky Aston Martin v Londýně opravdu nehodu. Nehoda ovšem nebyla nijak vážná a zvěsti o Paulově smrti rychle utichly. Podruhé se zpráva o smrti Paula McCartneyho objevila až v roce 1969 a bylo to překvapivě ve Spojených státech. Tuhle druhou vlnu zahájily studentské noviny na Drakeově univerzitě v Iowě, když jejich editor Tim Harper publikoval článek vycházející z debaty mezi studenty, co všechno by mohlo dokazovat, že je Paul McCartney mrtvý. Debata i článek byly v zásadě míněny jako vtip, jenže už bylo pozdě. Zprávu převzala i další média a konspirace byla na světě. Teorie o smrti Paula McCartneyho je tedy jednou z těch, jejich vznik je možno vysledovat naprosto dokonale a ukazuje, jak se z nevinného vtípku může stát konspirace se vším všudy. Jeden pozitivní efekt, ale celá tahle teorie přeci jen měla. Poté, co se v roce 1969 ve Spojených státech rozšířila, stouply Beatles výrazně prodeje všech alb.